No. A tady jo. Kůň, co si hraje s holinkou, no to je úplně úžasný. Ten je dobře praštěnej. Není křížený se psem. Takovou radost z jedné holinky. No, ale někdo ji ztratí, pak tady šmedí a to pak, když pak ji najde, pak zase s ní blbne. Kde jsi, potvora? No, někdo byl za tím volníkem, byl za tou károu, já někdo zalezli. On se tam schovává. Takhle se nosí bozaj. Ten je dobrý.